Procvičíme si čtení dvojslabičných slov s uzavřenou slabikou na konci. Banán, kalup, levák, nosič, šakal, boháč, nemoc, kámen, límec, palác, šípek, buben, kopec, sobec, losos, pohon, volal, celek, mínus, polil, houpat, voják, koláč, močál, výmol, jazyk, minul, kupec, nápis, salaš, záhon, jelen, lákal, zapil. Nyní si celé video přehraj znovu, stlum si zvuk a přečti všechna slova.